Dobrý večer, milí přátelé, dámy a pánové. Vítám vás na další debatě Nové republiky v útulném prostředí Vinohradské vinotéky 2 deci. A naším dnešním hostem je profesor Oskar Krejčí. Jsem já. Dovolte, abych hosta poněkud představila, i když známý je velmi v českém prostředí a nejenom v českém. Už se začínám bát. Oskar Krejčí je politolog. Je to člověk, který začal studovat ve stejném roce jako já, přestože jsem o 3 roky mladší, protože měl nějaké epizodky s vojenskou službou a zatčením a podobně, kvůli nedovolenému pokusu o nedovolené překročení hranic. Takže v roce 1969 byl přijat na filozofickou fakultu, tehdy ještě se přijímalo na základě zkoušek, které projevovaly znalosti a nikoliv na základě kádrových materiálů. V roce 1974 promoval z oboru filozofie a sociologie, pak pracoval v Ústavu pro sociologii a filozofii na Československé akademii věd, byl na mnoha stážích, jak v Sovětském svazu, tak taky v USA. V roce 1989, a to je důležitý mezník v jeho životopise, byl poradcem premiéru nejprve Adamce a pak i Čalfy. Wikipedie tvrdí, a možná to tak není, že si psal projev pro Čalfu ve federálním shromáždění, když navrhoval Václava Havla za prezidenta. Kdo jiný to měl napsat? Kdo jiný to měl napsat? No, jo, já jsem si jenom říkala, že třeba zlé jazyky to tvrdí. No, je autorem více než 30 knih, některé jsou opravdu objemné, například Geopolitika Ruska, Geopolitika Číny, ale já jsem jeho první knížku, která byla útlá, měla asi 140 stránek, taková spíš brožurka, četla jako první a to bylo začátkem 90. let a ta kniha se jmenovala Hovory o demokracii a sametové revoluci. A to sametová revoluce bylo v uvozovkách, což se tehdy ještě nepsalo, ty uvozovky. A já jsem si ji přečetla a byla jsem hodně překvapená novými informacemi a pocítila jsem touhu setkat se s autorem, tak se mi nějak podařilo na něj sehnat kontakt a vím, že jsme spolu asi hodinu, ne-li déle, o tom mluvili, o tom tématu od té doby. Jsme se pak sporadicky vídali, ale v posledních 10-12 letech je to čím dál častější, protože už jsme na jedné vlně, dá se říct, takže na mnoha konferencích a různých shromážděních jsme, tak říkajíc, stáli vedle sebe. Dnešní večer má název Kam směřujeme. Mnoho z vás si jistě doplní odpověď o 2 slovech, ale my bychom chtěli být obšírnější a chtěli bychom znát všechny varianty toho vývoje a proto začneme tématem voleb. Oskare, ty jsi nedávno napsal úžasný článek, z kterého pak tady budu, vlastně dneska vyšel v tom Argumentu, který uvádí ty napsal volby. Napsal jsem víc úžasných článků. Ano, ale který se týká tohoto. Ale předtím si odpovídal, myslím, Parlamentním listům a říkal si tam mimo jiné, že se domníváš, to bylo ještě před druhým kolem, že v případě vítězství Andreje Babiše by Česko zamířilo k barevné revoluci. Tak teď už ti předám slovo, aby se k těm volbám obšírněji vyjádřil. V druhé části pořadu pak dojde i na vaše otázky. My jsme se s Zelenkou domluvili, že velice krátce se zmíním o volbách. Důvod je zase prostý. Spousta našich kamarádů po vyhlášení výsledku voleb propadá depresi. A my jsme si dali za úkol s Lenkou, že tu depresi budeme rozhánět. Těžké něco k těm volbám říci. Četli jste asi Lenčin článek na Nové republice, krásný. Ilonka Švihlíková napsala moc hezkou stať, jak se to jmenuje. Ta noc nebude krátká, s Krylem napsali spolu.
Co k tomu nového říct? Tři věci bych chtěl přece jenom poznamenat. Za prvé něco k tomu, jak se převlíkají kabáty. Za druhé drobnou poznámku k chování toho, čemu nepřesně říkáme pražská kavárna. A třetí, co to znamená jít do neznáma. Tak napřed k tomu převlíkání kabátu. Na rozdíl od většiny svých přátel, já se nedomnívám, že Andrej Babiš a Petr Pavel převlíkli kabát. Proč? Protože jejich identifikace s politikou je něco úplně jiného než naše identifikace s politikou, nebo většiny z nás zde přítomných. Pro lidi, jako je Andrej Babiš nebo Petr Pavel, je politika prostě prostředí. Je to něco jako klima. Je to počasí. Není to něco, s čím se identifikují svými hlubokými zájmy. Není to něco, co spojí s morálkou nebo s ideologií. To je typ lidí, kteří jsou zaměřeni na určitou kariéru v biznesu. Zisk, peníze, vliv, moc. Nebo v armádě. Hodnost důstojnická, generálská, nějaká ta funkce. A to, jak těch cílů dosáhnou, to je záležitost vnitřních problémů té kariéry. Nikoli v těch vnějších problémů politických. Ano? Proto tak snadno se zorientují v nových podmínkách. Vám to připadá možná jako zvláštní. Ve skutečnosti většina lidí se k politice chová jako k prostředí. Ano? Nikoliv jako něco, co je živý nebo bytostně zajímá. S tím způsobem je to správně, aby jsme zase to nepřeháněli. Protože ta politika je protivná. Je to pořád o moci a je to násilí a tak dále. A lidi, kteří chtějí být šťastní, tak ti se o politiku nestarají. Nebo na to ani nemají čas. Ano? Samozřejmě ti dva, o kterých jsem hovořil, ty dva protagonisti prezidentských voleb, tak to je něco trošku jiného. To jsou lidi, kteří mají jeden kabát a podle toho, jak se počasí mění, ten kabát má jinou barvu. No má. No, když svítí slunce, i váš kabát se chová jinak, než když slunce nesvítí. No, já jsem mimochodem tohleto se snažil vysvětlit Michalovi Kocábovi, který se zbouřil proti tomu, že jsou tu dva komunističtí kandidáti. A on říkal, to je strašný. No to není jenom strašný, to je samozřejmě strašný, ale hlavně hrozně nebezpečný. Protože tyhle lidi v politice potom jsou schopni udělat cokoliv. Protože jsou bytostně neseznámeni s tím prostředím. Oni z té politiky je zajímá jen ta část, která se týká jejich ambicí. No? To je první poznámka. Mimochodem, takových lidí jste potkali určitě mraky. Pro mě největší zážitek, ty jsi tady otevřela to téma, nebo jeden z největších zážitků sametové revoluce je okamžik, kdy jsem přišel oznámit premiérovi, že už není členem komunistické strany. On tam měl nějaké jednání. Omlouvám se, že jsem to vyprávil, protože tohle do dneška prožívám, tuhle scénu. On měl tam nějaké jednání, tak jsem dal asistence lístek, napsal jsem na něj, už nejsi člen KSČ, a poslal jsem ji na to zasedání. A než jsem došel na tom, že patře v rámci sekretariátu premiéra do své kanceláře, už mi zvonil telefon a ta asistentka se mě ptala, jestli mi může taky tu legitimaci dát. A do půl hodiny jsem měl legitimace všech ředitelů odboru úřadu vlády. Všech. A všech členů sekretariátu. Jedna kolegyně si pro tu legitimaci potom přišla. Všichni. To jsou nejvyšší státní úředníci, jsou ředitele odboru úřadu vlády. Všichni byli stoprocentně prokádrovaní, mockrát, že? A kdyby půl roku předtím, nebo čtvrt roku předtím, než byl 17. listopad, zjistili, že se scházím s nějakým Kocábem a tak dále, tak by mě z chuti vyloučili ze strany. Tak jako mě za půl roku na to, nebo za rok na to, vyhazovali z úřadu, protože jsem neprošel takzvaný lustracema. Stejný lidi. Jo? A
nebylo prokádrovanějších lidí v republice než ředitele odboru úřadu vlády. Druhá taková poznámka, jestli je něco skutečně překvapivého na těch volbách, které máme za sebou, tak je to ta obrovská disciplína toho, čemu se říká Pražská kavárna. Jak se dokázali přeorientovat z té biologické nenávisti vůči všemu, co trošku zavání s komunismem, k velkému porozumění tomu, k tomu generálovi, který přece nebyl v komunistické straně, on byl u komunistů. To je nižší forma členství. Byl u komunistů. No, to je, ale smekám, nastoupili všichni jako za Havla. Jo? Všichni umělci, slyšeli jsme častušky, některé ty povídání našich umělců, kterých si jinak vážím, tak některé ty povídání, to je na hranici obrovského politického kýče. A oni se nestydí s tím vystoupit, postavit se jako jeden muž za generála, přece tam nedáme nějakého hasiče, dáme tam radši generála. Já přiznám se, tohle mě překvapilo. No. Mě ty umělci nepřekvapili, už jsem si zvykla, jaký jsou, ale překvapili mě lidi, jak se chovali ta fašizace ulice, protože dovedu si představit být v kůži třeba ty Moniky Babišové a jít tou ulicí, kde zahradí dav cestu a nevíš, co se skryje okna, co přijde, tak to je nebývalé v českých poměrech. No, je to bývalé právě. My jsme v podstatě alternativní podoba druhé republiky. My jsme v situaci, kdy se dav schromážil před okny Čapka a nadával mu. To je přesně ono. My jsme v té situaci od 17. listopadu. A teď se to projeví, nastupuje generace, která už nezná tu zkušenost s minulým režimem. A pro ně minulý režim je to, co vypráví Česká televize. No. Takže je to druhá republika, no. Možná i ten výsledek těch voleb souvisí s výměnou generační voličů, že? Je to tam silné, ale od začátku bylo jasné, vzhledem k té práci médií i v rozporuplné postavě Andreje Babiše, že každý, kdo postoupí do druhého kola proti Babišovi, musí vyhrát. Protože on měl jenom konstantu, těch 34%, na to se nemohl dostat. K tomu přilepíš pár lidí, těch, kteří nemají rádi toho protikandidáta, ale musí vyhrát. Kdyby to byla Čaputová, kdyby to byl kdokoliv jiný než generál, tak musel vyhrát. Protože se hrála simultánka. Tak tohle se hrálo přece proti Mečárovi. Jo? Proti Mečárovi, když nastupoval proti pan kandidát prezidentský, tak to byl jeho bývalý spolupracovník. Nejbližší dokonce by se dalo říct, Gašparovič. A musel vyhrát. A pár měsíců předtím byla vůči Gašparovičovi ve slovenské veřejnosti stejná nevalnost jako k Mečárovi. Ale pak už se jede simultánka. To je právě to kouzelné, jak je možný, že ta emocí naplněná pražská kavárna dokáže se takhle stmelit. Člověk propadá představě, že ty konspirační teorie snad mají i pravdu. Ne, ona je to ve skutečnosti davová psychóza. Jo? Jeden to řekne, ty ostatní se přilepějí. A pak už je soutěž ve věrnosti. U novinářů zvlášť patrná. Jo? Pak už jenom dosazuješ slovíčka a kdo má bohatší slovní zásobu, ten má lepší komentář. Jo? Ale obsah je úplně stejný. A ta třetí poznámka, to neznámo. Jeden z důvodů, proč se objevuje deprese u našich lidí, je, že nevíme, co nás čeká. No a co? V politice v podstatě nikdy nevíš. My jsme si jenom namlouvali, že by to mohlo být jiné. Nevěřte tomu v těch základních otázkách, jako je třeba válka na Ukrajině, abych si to zjednodušil, Babiš a Pavel jsou stejný. Možná víc přesvědčivý je generál, ale kdykoliv se podíváte na zahraničně politické prohlášení Andreje Babiše, vždycky vám selže.
Za všechny chyby můžou ministři, za všechny úspěchy premiér. Já svolám, kdy objevilo téma míru. V druhém kole, když odešel Jarda Bašta, ty jsi to psala, že? To je nezralost politická par excellence. Ano? Klíčové téma, on ti to uchopí až v té druhé fázi, když potřebuje toho správného voliče. Řekne, svolám kongres o míru. Tak mu řeknou, to chceš pozvat Putina? Tak v ten moment se lekne, couvne a řekne, ne, Putina ne. Tak s kým chce jednat o míru. Jo? A prostě ty dva jsou stejný. V tom je ten problém. Ta chyba, ta možnost vybrat si někoho lepšího, ta se stala dílem před prvním kolem a dílem v prvním kole. Jarda Bašta je vynikající chlap, charakter konzistentní, ale na dobu, která pracuje s médií tak, jak pracuje, to nebyl vhodný kandidát. To, že komunisti nejsou schopni sehnat 50 tisíc hlasů pro svého člověka, no to je hamba hamboucí. Ale zase, když říkám, že jsou všichni stejní, v jedné věci se liší. Babiše velmi dobře známe, Petra Pavla neznáme. Neznáme. Má nárok jako každý jiný politik na 100 dní. A těch 100 dní nepočítáme od telefonátu nad Tchaj-wan, těch 100 dnů počítáme od inaugurace. Od inaugurace. Do té doby on, i kdyby nechtěl, tak se musí přizpůsobovat těm mediálním náladám. Pravda je taková, že když bude chtít jiný než ten obraz mediální, který z něj udělal pravičáka až na půdu, který se dohaduje s tchajwanskou prezidentkou o svobodě, demokracie a lidských právech, tak když bude chtít z téhleté linie po inauguraci vystoupit, tak média po něm půjdou. Nevěřte tomu, že bude spojený s Fialou. Ty osudy jsou odlišné. Fialová vláda se během roku dostane do obrovských kleští a byl by naivní prezident, kdyby se nechal válcovat spolu s takovouhle vládou. To je první věc. A druhá věc, jestli má nějaké loutkovodiče, tak ty jistě pochopí, že když padne Fiala, nesmí padnout on. To znamená, musí je rozdělit. Ano? Takže počkejme, uvidíme. Ta pravděpodobnost, že tahle noc nebude krátká, je řádově 70%. 30% dejte na těch 100 dní. Je to tak. Mě by ovšem zajímalo, protože oni pětikoalice teď má v podstatě, ona si myslí teda svého prezidenta, sněmovnu, senát a prostřednictvím prezidenta ústavní soud, to se domnívá, ale co se bude dít s hnutím ANO, po téhle porážce jejich předsedy je možné, že dojde k rozklížení a že vlastně vznikne ústavní většina v parlamentě pro schvalování těch změn ústavních, které jsou už ve druhém čtení, myslím. To znamená vyslání vojsk na dobu 60 dnů nebo přijmutí naopak cizích vojsk na našem území bez souhlasu z parlamentu jen na pokyn vlády, po usnesení vlády. Tohle je tady možnost, že to ANO zůstane teda, to nemůžeme odhadnout, asi svorné a nepodpoří je. Takhle, od začátku bylo jasné, že kdyby si Andrej Babiš mohl vybrat nějakého spojence, že si vybere ODS. ODS dobře věděla, že Andrej Babiš je dynamičtější než kterýkoliv jejich vedoucí politik a že by je Andrej Babiš sežral tak, jako sežral sociální demokracii. Byli chytřejší než sociální demokracie, nikdy se s ním nedali do holportu v plném slova smyslu, ale k sobě měli daleko blíž než ke komukoliv jinému. Když někteří z těch poslanců ANO, v případě, že Babiš odejde z politiky, dostanou možnost přeskupit se do ODS, udělají to. Samozřejmě, že to udělají. V čem jsou jiní? Nejsou jiní. Problém ANO je v tom, že to není typická politická strana, ani typické hnutí. Je to družina kolem Andreje Babiše.
Na co je vám družina, když král nemůže rozdávat léna? Nemůže rozdávat léna, družina se rozpadá. Je teďkom na něm, jestli se sebere a půjde po funkci premiéra. A? Má k tomu našlápnuto velmi dobře, ale jenom jako Mečár. To znamená, co tím chci říct? Má velmi malý koaliční potenciál. Musel by se dostat přes 50% v poslanecké sněmovně. Na to nemá. To, že vysál voliče KSČM a sociální demokracie, se mu v podstatě vymstí. Je na něm, aby si to propočítal, jestli mu to za to ještě stojí, protože on si nežil špatně před tím, než vstoupil do politiky, a rozhodnul se, jestli půjde na toho premiéra nebo nepůjde. Podle mého názoru, když se nespamatuje komunistická strana a sociální demokracie, tak nemá šanci postavit vládu. Tak to je protože paradox. SPD urazil definitivně. No, vůči SPD on se chová tak, jak se chová. On se chová jako Brusel. Proč si to neříct? My se jenom tváříme, že to nevidíme. Ale ve skutečnosti se tváří. A mezi náma, co pak se lidi na levici mají spojovat s oligarchou? To, že to bylo zákonné, to Čapí hnízdo, pravděpodobně ano. Bylo to morální, no nebylo to morální, tak proboha, o čem diskutujeme? Není o čem, na levici není o čem diskutovat. Je to nemorální, nepřijatelné. Prosím vás, kolikrát on se ohradil způsobem, tak se podívejte tamhle na kolegu, třeba Knížete, jak se dělali renovace rybníků. To jsou všechno věci, které se po celé Evropské unii dějí. Velká firma si vytvoří poboční malou firmu a na tu bere dotace. V čem je Babiš zvláštní? Jenom v tom, že je politicky nepřijatelný. A ne proto, že byl názorově nepřijatelný, ale protože vám vysává voliče z různých stran. A komunisti, ty si měli počkat, až je někdo požádá, aby ho podpořili, a ne se vrhnout po hlavě zase za oligarchou, který je kdykoliv hodí přes palubu. Kdykoliv. A teď bych se chtěla chvilku vrátit k tomu Petrovi Pavlovi, který konec konců ty volby teda vyhrál. Bylo 70% se zúčastnilo voličů, což je největší číslo od dob vzniku České republiky v jakýchkoliv volbách. To je teda neuvěřitelné, to samozřejmě to způsobila ta média. Emoce v pohybu. Emoce, ano. A ten jeho slibovaný klid a pořádek, jestli tady spíš nehrozí zmrtvění těch opozičních hlasů, protože už je v chodu cenzura, jak víme, takže alternativní média můžou postupně být vypínána. A to si nemyslím, že by vyhovovalo všem voličům Petra Pavla. Takhle vypadá to v téhle chvíli velmi špatně, ale nemá cenu fňukat a žalovat na to, že Pavel je špatný, Babiš je špatný a tak dále. Je to důsledek našich porážek. A ty porážky jsme si zavinili v posledních letech sami. Ano? Ta společnost je rozštěpená, tak, jak je rozštěpená díky médiím, v podstatě společnost na celém západě. Nejen na západě, ale v Latinské Americe. Se podívejte na výsledky voleb v Brazílii, podívejte se na dnešní Peru. Kam kouknete, tam je to rozseknutý na polovinu. Jo? A my akorát nejsme schopni tu svoji polovinu zorganizovat, vydefinovat si ji, nechávávají Babišům a podobným velikánům české politiky. Ta chyba je v nás. Proba, jaká je to porážka, když máte na své straně 2 miliony 400 tisíc hlasů. To není žádná porážka. A to nepočítám ty, kteří nešli k volbám, protože vědí, že ani jeden z těch dvou kandidátů není jejich kandidátem. Takže jsme klidně se blížíme k těm 3 milionům. Jenom je nikdo nezorganizuje. Netřeba fňukat, je třeba pracovat. Je krásný vtip, není to tam, je to v lidech, že? No ale z vyššího hlediska říká se, že svět už se nevrátí do původních kolejí.
Takže jsme svědky jeho zásadní přeměny. Ale svět vždycky prochází proměnou. Ta proměna, kterou prožíváme dneska, ta zase, teď už jsme dostáváme se do globálu. Ten základ té proměny je to, čemu Lenin říkal, nerovnoměrný výbor ekonomiky jednotlivých států. Do pohybu se dostala Čína. Ten pohyb se nedá zastavit. Co to znamená? Máme tu 1,4 miliardy lidí, kteří jsou dobře zorganizovaní, nesmírně pracovití a vzdělaní. Dneska vzdělaní na úrovni, to samozřejmě naše média nejsou schopny pochopit, na úrovni, že z Číny pochází největší množství patentů na světě. Ano? Nejvíc patentů z jednotlivých firm má Huawei. Za každý rok v posledních letech. To znamená, tady máme nový fenomén, který v rovnováze mocí, která tvoří základ stability světového politického systému, tak ten vám vynucuje si změnu. A zase, když si čtete materiály NATO, nebo nedej bože, dokonce, jestli máte sílu číst nějaké české vládní materiály, nedoporučuji, tak vidíte, že ty Číňani jsou zlí komunisti a je to zlá vůle, která mění tu rovnováhu. Není to pravda. To je zákonitý pohyb. To je zákonitý pohyb. To se nedá změnit, i kdyby ty Číňani byli, já nevím, fašisti nebo nedej bože, liberálové, tak ta změna musí přijít. Tak jako tu změnu způsobuje dneska v závěsu za Čínou, ta ekonomika zdaleka není tak silná, i Indie, protože specifická váha těchto zemí je prostě sama o sobě proměnou té rovnováhy v globálním rozměru. A s čím se setkáváme? Západ není připraven pochopit tyhle ty změny. Když říkám Západ, nechci křivdit vám, my jsme součástí Západu, vy, já, všichni. Nás neštve to, že jsme proti čínským. Nás štve to, že jsme proti našim vlastním národním zájmům. Ano? To je ten, proto ty cenzury, protože oni nám nerozumějí, jo? Ty naši cenzoři ve mě čet. Ale ta změna, která přichází s Čínou, s Indií, ta je prostě nezastavitelná. Přesně řečeno, je zastavitelná jenom velkou válkou. Jenom velkou válkou. Naším úkolem, když bychom to měli říct pozitivně, je využít ty změny co nejvíc v náš prospěch. To znamená umět se smířit s faktem, že Západ, to znamená Evropa plus Severní Amerika, přestávají být privilegovanými regiony ve světové politice, že ztrácíme něco z těch našich nadměrných zisků na úkor jihu a zapojit se do toho přebudovávání světového politického systému. Když tomu budeme bránit, doplatíme na to, protože ty změny jsou zákonité. Promiň. No ale ta Amerika tu roli toho hegemona ještě nevzdala. Proto pokračuje tímhle způsobem, že a ta její militarizace je způsobena taky úpadkem, ekonomickým úpadkem společnosti, že mravnosti a tak dále. Stále se tam dějí vraždy dennodenně, že jo, takže to je v rozkladu, ta společnost. A oni vlastně se snaží vrátit čas a to nejde, že jo. No, ty máš pravdu, kromě toho, že tady roste ta specifická váha Číny, Indie, Brazílie a tak dále, tak tu máš vnitřní krizi Západu. A ta vnitřní krize Západu, ta je nejpatrnější právě na Spojených státech. Nejen, že tam vidíme to rozpolcení společnosti, útok na kongres, kdo by si to kdy dokázal představit před 5 lety, něco nevídaného, že? I když to rozštěpení už tam bylo. Já jsem se ráno díval, takže za letošní rok je 56 masových střeleb ve Spojených státech. 56. Za tenhle ten rok. Na měsíc. No, necelý měsíc. Za necelý měsíc. 1200 a něco zabitých lidí policajtama loni.
260 zabitých policajtů loni. Když tomu přičtete, že je ta země, která má víc vězňů v absolutních číslech než Čína, kriminální vězňů, tak ta země prochází krizí. Ta krize je mimochodem velice snadno spočítatelná, když se podíváte na něco, čemu se říká délka života. Ve Spojených státech klesá průměrná délka dožití. Tak to je jasný indikátor toho, že společnost je v krizi. Takže to máš samozřejmě pravdu, ale ten výkon role hegemona, ten se dá zaznamenat v několika vrstvách. Je to třeba ta ekonomická, kde máme jednoznačně představu o tom, že ty Spojené státy odcházejí. V roce 16 Spojené státy ztratily své prvenství v hrubém domácím produktu měřeným paritou kupní síly. To je nesporné, to vám najdou. Dokonce to posunuli, původně se říkalo, nebo počítalo ve 14. roce, teď se říká 16, ale padlo. Jo. Parita kupní síly, to je indikátor, který vám říká, co za ten dolar vlastně v té které zemi koupíte. Měří se to třeba tím, jak se kupuje hamburger. Kolik stojí hamburger v jenech v Pekinu a kolik stojí, já nevím, v Bruselu v eurech. Tak takhle se vám počítá ta parita kupní síly. A když máte HDP jako paritu kupní síly, tak tenhle ten indikátor je přesnější převod na třeba vojenskou sílu. Ano? Když chcete počítat zbrojení, tak je lepší počítat s paritou kupní síly, to je přesnější. Takže tady vidíme, že Amerika ztrácí. Ztrácí přitažlivost jejího životního způsobu. Ano? I když marná sláva, tady je třeba zase dodat, pořád Hollywood vede. Pořád Hollywood vede. Ta převýchova mladých lidí na Ukrajině, v Česku a tak dále, to je v první řadě záležitost Hollywoodu. Ano? Ty komiksové výklady dějin. Jo? Teď jsme se dívali, doma jsme se začali dívat na seriál na Netflixu o Baker Street, o Sherlocku Holmesovi a Watson je tam černoch, jo? Doktor Watson je tam černoch. A užišky vám pobíhají, černoši. Prostě, já samozřejmě chápu, že ta americká liberální společnost má komplexy z toho, jak se chovala k černochům, ale my jsme to fakt nevině. Aspoň já si vinu necítím. Jo? No ale v tomhle jsou pořád Američané velmi silní, ty nejrůznější Bollywoody a tak dále jim konkurují. A pozor, musí se udržovat ta nadvláda Hollywoodu dneska už příkazy. To, co my teď pociťujeme jako cenzuru, nebo hrozící cenzuru na internet, tak to vám už v Česku, ale i na Ukrajině, probíhá 30 let třeba v oblasti kultury. Já jsem se to pokoušel spočítat, vyšlo mi, že tak 2 až 3 tisíce filmů bylo v Rusku natočeno za posledních 30 let plus seriály. Kolik jste jich viděli? Jo? Tady vidíte to odtržení toho informačního prostoru, to už proběhlo, teď ho ještě musí uvnitř sejmout. Jo? Ale to, že si nerozumíme s Rusy, nebo aspoň někteří, a hlavně ty kluci ukrajinský některý, to je dáno právě tím uzavřením informačního prostoru. A to už proběhlo. To už proběhlo. Jo? A neuzavřeli se Rusové. Uzavřeli my jsme se před Rusy. Jo? No a pak máš tu třetí rovinu hegemony a to je ta vojenská. Tady máš samozřejmě, Američani mají základy po celém světě jako jediný stát, mají letadlových lodí jako jiný stát, že můžou vlézt do kdejakého moře a tím to končí ovšem. Protože ty vojáci žádná sláva a když se podíváš na strategické zbraně, tak tam ta parita mezi Ruskem a Spojeným státy je neoddiskutovatelná přinejmenším od roku 14. Ano? Do té doby mimochodem Rusko vyváželo vysoce obohacený uran do Spojených států. Ano? To znamená uran 235, jo? To znamená uran, na kterého se vyrábí zbraně. Vyváželo Rusko ze svých sovětských skladů do Spojených států. Ano?
pak začalo modernizovat jaderné zbraně a po 14. roku je tu parita, která je neodiskutovatelná. Nemůžete sakra vytvářet mobilizace v Česku a domnívat se, že porazíte Rusko, když Rusko má 6 000 jaderných náloží. Proboha, kolik jej má ta naše ministryně války jaderných náloží? No, ale přesto teda to pokračuje a teď jsem četla, že předseda vojenského výboru NATO, což je následovník Petra Pavla, viceadmirál Rob Bauer, řekl, že NATO je připraveno na konfrontaci s Ruskem a vyzval, aby země NATO přešly na válečnou ekonomiku. No, to jsem zvědavý, jak to snesou střední třídy. Podívejte se upřímně. Ta válka je tragédie. Je nejvyšší čas, aby skončila. Včera bylo pozdě. Ale myslet si, že porazíte Rusko na vojenském poli, je prostě naivní. A to i v konvenčních zbraních. Takže dneska jsme se, kolik týdnů jsme se dohadovali na téma, jestli tam budou poslány těžké tanky nebo ne. Tak teď jsme se dohodli, že jich tam bude 200 až 300. No co to znamená na linii fronty, která je 850 kilometrů? Když dneska pěchotní zbraně, nemluví o vrtulnících a malých raketách, pěchotní zbraně vám ten tank zastaví. Jak chcete opravovat těžké, tři druhy těžkých tanků, jak je chcete opravovat na ukrajinském bojišti, kde vezmete náhradní díly, kde vezmete odlišnou munici, kde vezmete, teď zase začali vykřikovat, dodáme Ukrajině letadla. No a to jako sebereme kluka na ulici, posadíme ho do kabiny a on bude lítat s moderní stíhačkou. Já nevím, ze kterého světa ty naši válečníci jsou. To je prostě úplný nesmysl. To je úplný nesmysl. No, jak to vidíš teda vývoj té války, jaké jsou možné cíle Ruska? Takhle, pokud jde o cíle Moskvy, neexistuje podle mého názoru nikdo na západě, kdo by je znal. Důvod je prostý. Podle mého názoru se mění ty cíle a pravděpodobně od začátku byly v alternativách. No? Takže konečný cíl nevíme. Dovedu si představit, jak by vypadalo vítězství. Vítězství znamená připojení ruských oblastí nebo etnicky ruských oblastí k Rusku. To znamená od Charkova po Oděsu. Ale jestli takhle někdo uvažuje, to já neumím říct. Ale v principu platí, že dokud bude hrozit, že Ukrajina vstoupí do NATO a posune se hranice NATO k Rusku, tak Rusové nepřestanou válčit. To prostě si nedovedu představit. Nedovedu si to představit. A zase nesmíme propadat propagandě. Když proběhla první revoluce barevná a nastoupil Juščenko, na Krymu se dvakrát vylodili američtí vojáci, aby dělali takzvané společné mírové cvičení s ukrajinskou armádou. Nikdy k tomu cvičení nedošlo, protože ty vyloděné americké vojáky obklíčili Krymčani a nedovolili jim pohybovat se po silnici. Takže museli se vrátit na lodi. A teď mi jde o obojí faktory. O to, že tam Američani přišli na ten Krym a cvičili určitě proti, já nevím, Indům nebo Pakistáncům nebo proti komu to tam cvičili, že jo? A ty obyvatele dali najevo, kam patří. Takže to jenom my jsme zavírali oči a nevnímali jsme to, tu bolest těch lidí, na kterých se 8 let střílelo. A střílelo se. A dneska, my jsme to vnímali, vzpomeň si, jak jsme dělali konferenci v jazzové sekci a tam jsme o tom už mluvili. My byl v západ, víš? Ne my dva. Já když říkám, tak nemyslím západ. Že nejsem politolog. No a teď se bude současně s touto válkou na Ukrajině se bude prohlubovat ekonomická krize, inflace, nezaměstnanost, chudoba a tak dále. Takže povede to k nějakému, očekáváš nějaké třeba demonstrace
Takhle, my pořád nevíme, kdy ta válka skončí. Ono stačí, když Rusové prorazí frontu a ukrajinští vojáci se znova začnou vzdávat, tak jako to bylo na začátku. To se může stát. To se klidně může stát. Armáda se může zbouřit proti politikům, ukrajinská armáda, protože vidí tu beznadějnost na rozdíl od těch divadelníků, kteří rozumí všemu. Že? A na to asi Rusové i sázeli, a sázeli špatně, jo? Ale ty vojáci to vidí, jo? Že ty tanky vám ty neudrží ani most, že? To, co tam nabízí ty Abramsy, že? To prostě, kde tam s tím chcete na Ukrajině jezdit. V tom blátě, že to je nesrozumitelný. Ale jde o to, co říkáš ty, no, že jestli se to dá zastavit bez toho dalšího velkého krvaprolití. No. No, ale náš náčelník generálního štábu Karel Řehka opravdu mluví už o té výběrové mobilizaci. Já jsem to nedořekl. Ty jsi se ptala hlavně na to, jestli tady jsou možné nějaké manifestace. Řekl bych, že ty sankce ještě nedorostly té úrovně, které dorost můžou. Teď v posledním čísle Newsweek, toho amerického týdeníku, je velmi zajímavá úvaha, že na jihu Ukrajiny je jedno z největších, možná největší ložisko titanu. Titan potřebujete do letadel, titan potřebujete do těch Abramsů a Leopardů. Prostě to je věc, která je nesmírně důležitá. Takže možná, až Rusy obsadí tyhle ty dole, takže se to sklidní. Ale je tam k tomu kouzelná poznámka. Embargo na titan vyvážený z Ruska zatím nepadlo. Jo? Pořád se ten Západ bojí dopadu vlastních sankcí. Jo? Což je zdravý reflex, aby jsme si rozuměli. Jakmile tenhle reflex úplně vymažou, což se třeba teď nedaří v Německu, protože tam ty lidi se začínají zvedat, vadí jim to posílání i těch těžkých tanků. Scholz se už cítí ošizený, protože on do toho šel, až když Američané řekli, dáme taky Abramsy, a ty Abramsy tam nejdou, protože oni je zase nemají, chtějí je teprve vyrobit. No, Kocourkov a ty němečtí politici se cítí právem podvedení. A o veřejnosti nemluvě. To znamená, u nás ty lidi půjdou do ulic kvůli Ukrajině pravděpodobně až poté, když budou velké manifestace v Německu a ve Francii. My neumíme chodit do ulic kvůli mezinárodní politice, i když komu čest, tomu čest, ty manifestace, které organizovalo hnutí Nezákladnám, to patří k tomu největšímu, co se kdy v polistopadové politice tady odehrálo. Já vím, že v té době někdy se podepisovala ta pražská výzva, nebo to bylo potom až? Teď nevím, kterou myslíš, ha? To bylo v té souvislosti s tímhle. A ty jsi byl taky signatář, nebo jsi to zase psal? Ne, to jsem nepsal. Tady to může říct, tady se to nikdo dál nedoví. Ne, ale nejslavnější moje věta, která zledověla je pravda začíná tam, kde končí signál České televize. Na to jsem pyšný. Tak když jsme u té pravdy, jak vidíš ten nový úřad na dohlížení na tom, co je pravda a co není pravda, orwellovský úřad, může tohle vůbec, můžou to ty lidi zkousnout, nebo je jim to jedno? Když činnost takového úřadu nespojíš s násilím, tak se v Česku musí nutně zesměšnit. Tak my na to prostě máme strašně zvláštní. Viděli jste to množství vtipů, co se objevilo? To je přece neuvěřitelné. Začalo ta vlna covidem a pak to přešlo na ryzí politiku a dál to pokračuje. To, že prezidentský kandidát nezná Švejka, neznamená, že ten Švejk v nás není. Je. My jsme strašně slabý národ, my se bráníme humorem. Jo? A není to bezúčelné.
To znamená, jestli nepoužijí násilí, tak ten institut je odsouzen k tomu se totálně zesměšnit. No. To říkal Mahler, že humor je poezie plepsu. No, to je pravda. My jsme básníci přímo. Takže já jim velkou šanci nedám, dávám, jak to říkal, dávám jim rok. Jo. Ne, bohužel ne, tahle noc nebude krátká. No nicméně první výstražné soudní procesy už začínají. 1. února, což je ve středu, myslím, bude hlavní líčení s Josefem Skálou a spol. A ten spol, to je Vladimír Kapal ze Svobodného rádia a paní Zikmundová jako předsedkyně spolku Svobodné rádio a ještě autor knihy historické Šifrin. A je to asi znáš tu kauzu a je to o tom, že oni v internetovém rádiu rozebírali, protože Josef Skála je historik, rozebírali Katyni a četli tam ze dvou knih, kde se zpochybňovalo, že to byla práce Sovětu. Pokud vím, to obvinění je, že zpochybňovali genocidu. To je ale nesmysl. Oni nespochybňovali genocidu. Oni zpochybňovali, že to udělalo NKVD, abych to řekl. Podle mého názoru to na NKVD udělalo. Jo? Ale pro Boha, proč by nemohli říkat, že to neudělali? To je přece jenom už je to vzdálená historie. Třeba vidět tu historii komplexně. No tak to byla stejná generace vojáků, jako byla ta generace rudoarmistů, která padla do zajetí při útoku na Varšavu. To bylo několik desítek, stovek tisíc vojáků, nepřežili zimu ani jeden. Umučili je Poláci. Tak to, že v některých z těch s prominutím nevzdělaných politroků a tak dále, splává touha po pomstě, tomu se dá věřit. Nezapomeňte ale, že souběžně s tímhle s tím pokračovalo na území Sovětského svazu budování polské armády, která si potom vyfňukala, že půjde pomáhat Britům a v době, kdy Sovětskému svazu bylo nejhůř v tom 41. a 40. je Sověti přemysťovali přes Irán na Blízký východ. Polské vojenské jednotky nevyvraždili všechny Poláky. To je prostě tragický zločin na určitým území. Ale ten systém fungoval jinak. Ale absurdní je, že kvůli historii já prostě nemám rád ani to, že se zpochybňování holokaustu pokládá za trestný čin. Když je někdo tak blbej, že se chce historicky znemožnit, má mít na to právo. No, to. Nicméně to hlavní líčení je vlastně na jejich odpor proti trestnímu příkazu, protože oni ten soud proběh v nepřítomnosti, to je teď, nechci říkat, že to je špatně, ale to je teď metoda, aby se zrychlovaly některé ty soudní líčení, takže oni byli už odsouzeni a podali proti tomu odpor. A to odsouzení je teda podmínka plus pokuta. Tak jsem zvědavá, jestli v tu středu se tam dostanou. Je třeba o tom mluvit. A je třeba o tom mluvit a je třeba z toho si dělat legraci. Věřte mi. To je stejný, jako tak telefonoval budoucí prezident, telefonoval s prezidentkou nad Tchaj-wanem. Velkorysá Čína by se na to měla vybodnout. Tak si nějaký troubat, volal s nějakým troubou. No. Jestli budou dělat tvrdá protiopatření, tak ublíží sobě i nám. Proč my bychom měli doplácet na to, že budeme mít prezidenta, který těm otázkám vůbec nerozumí. Že máme tady novináře, kteří se neumějí zeptat, co je to politika jedné Číny. Aby někdo telefonoval na Tchaj-wan a říkal, že platí pořád politika jedné Číny, tak ať se zeptají ty prezidentky, jestli ona podporuje politiku jedné Číny. No, nepodporuje.
No, to je, prostě žijeme na půl v blázenci, tak se musíme podle toho chovat. Prezident Zeman navštívil Bělehrad a tam měl nějaký rozhovor s novináři a ptali se ho na volby a on řekl, že Andrej Babiš udělal zásadní chybu ve volební kampani, protože po prvním kole přestal tolik mluvit o té ekonomii a úpadku a krizi a začal se věnovat míru. A že to bylo téma, kterému nesedí a že měl zůstat u té krize a že by to pak možná vyhrál. Ani náhodou. Ani náhodou, tohle všechno bylo přece daný dopředu. Ty čísla, základní čísla, to nemohl zachránit ničím. Proč by Pavel šel na tenhle typ diskuze? Pavel byl výborný v té kampani právě tím, že uměl se vyhnout otázkám, který nerozuměl, zatímco Babiš po hlavě se vrhal do věcí, kterým nerozumí. To je ten mír nešťastný. Že? To ne, to se nedalo vyhrát, podle mého názoru. Dobře, to by tloukl do prázdna, kdyby pořád omílal ekonomiku Babiš, protože ten protihráč by stál v jiným rohu. To podle mého názoru není pravda. Takže přátelé, tímto bych asi tu první část ukončila. Teď si dáme 15 minut přestávky a pak dostanete slovo vy a vaše otázky. Vážení přátelé, přestávka skončila a nyní je tady prostor pro vaše debaty, otázky. Každý, kdo bude chtít se zeptat, tak požádá o mikrofon, který vám bude podán do publika, aby to bylo slyšet i v našem nahrávání. Takže má někdo první otázku? Ano. Moje jméno Opelt a já bych měl takový dotaz na pana profesora ve věci. Téma bylo, kam směřujeme, jako tak bych se podržel ve stručnosti toho tématu. Tak jsem si myslel jednu věc, jak by zhodnotil vlastně pan profesor to, že vlastně de facto nás čeká, asi byste to líp rozvedl. Morální a ekonomický úpadek nás zřejmě čeká. A ten morální bych dost viděl v působení na mládež a to, jak de facto na školách i menší vliv rodičů a tak asi obecně k tomuhle tomu směřování, že vlastně Čech by řekl, že to vlastenectví se do mladých lidí, co se týká historie, moc nepřenáší. Takhle, morální úpadek. Čeká nás krize, to je bezesporu. Ale v krizi lidi se chovají spíš morálně než nemorálně. Ono, nejběžnější případ je, existovala teorie, že když budete bombardovat Týl za frontou, tak občani se zbouří a svrhnou vládu. Říká se tomu strategické bombardování. Když Němci bombardovali Británii, Britové se sjednotili. Když Anglosasové bombardovali Německo, Německo se sjednotilo. Když Američani bombardovali Vietnam, Vietnam se sjednotil. To znamená, v krizi se lidi chovají jinak než za normálu a zpravidla se chovají líp, než se čeká. Vyšla teď knížka, velice zajímavá knížka, Bregman se jmenuje. Ne Bergman, ale Bregman, holandský historik, lidstvo, podtitulek je Dějiny naděje. Neuvěřitelná knížka, je loni vyšla v češtině, v Argo ji vydala, myslím. Argo. Jo. A tam vlastně vysvětluje, že většina těch výzkumů, které psychologové poslali do světa, včetně toho Stanfordského experimentu a tak dále, jsou falešné. Že žádný pán Much neexistoval. Že to je výplod jednoho pravičáckého autora, alkoholika, a uvádí tam případ kluků, kteří uvízli na ostrově a vytvořili si samozřejmě komunu. Ten Stanfordský experiment, kde se zavře
několik studentů, půlka jich jsou vězňové, půlka jsou dozorci a musíte to zrušit, protože ty dozorci začínají používat násilí vůči svým kolegům. Jo? Tak nic takového nebylo. To jsou sfalšované výzkumy podle něho a uvádí příklad, když se tohle to udělalo jako, jak se tomu říká, ta televizní reality show v BBC udělalo, zavřeli kluky a děvčata, postavili k ním ty jejich budoucí trýznitele a museli to zrušit, protože to byla nuda. Ty lidi se mezi sebou začali kamarádi, ty dozorci a ti vězňové a zase měli komunální chování. Vytvářeli komuny. Takže to tež platí i o krizi, která nás čeká. Lenka to před chvíličkou řekla o přestávce. No, tak důvod, proč jsme v krizi, je to, že to nezvládáme. V krizi ale je možný, že se lidi vzchopí. Nám chybí nová generace, to říkáš správně, ale to chybělo vždycky, popravdě řečeno. Jo. Faktem je, že když chceš nějakou velkou sociální změnu, musí začít připravovat lidi od 25 do 30 let. Ano? Musí to být nějaký ty karlinští hoši, musí to být nějaký ten Mao Tse-tung mladičkej, který nemají ještě dostatek rozumu, ale mají už to nadšení a ti dokážou zorganizovat, ne my. Ne my. A tyhle ti chybějí, samozřejmě, ale doba si je vytvoří. A nebo zemře národ. To taky je pravda, že dějiny jsou plné etnik, která zanikla. Ale nejsem pesimista, tenhle národ je velice živý. No, Oskare, nepotěšil jsi mě, ale protože jsme starý ročník, no. Myslím teď o ty poslední tři nebo čtyři věty, tak no budíš, já se za žádnou revolucionáře nepovažuju, tebe, ale ano, intelektuálního určitě. Já se chci vrátit k volbám a nechci po tobě prognózu, protože to je prostě příliš vratké a nebezpečné pole. Ale ten poměr, já nevím, 40-60, jak skončily volby, máš pocit, že by ta vláda v tom velkém zbytku volebního období mohla, pokud jde o reformy, daňovou, důchodovou a já nevím jakou, ještě přitvrdit a riskovat sociální konflikt a nebo naopak bude lavírovat, aby přežila bez toho, aniž by se musela štípnout na nějakých zásadních věcech. Jak to vidíš jako politolog a tak trochu prognostik? Děkuju. Já dělám rád volební prognozy a povětšinou se mýlím, ale jo, takže... Teď nevím, jak ti odpovědět, abych se nezesměšnil. Výhoda je v tom, že volby jsou za dva roky a to už si nikdo nebude pamatovat, co jsem řekl. Ale ta vláda má nakročeno k radikálním pravicovým reformám. Takhle, popravdě řečeno, nezáviděl bych žádné levice vládě tu situaci, ke které se česká ekonomika dostala. Samozřejmě, že ty úvahy o daňové reformě, které probíhají od privatizace důchodového systému a tak dále. To jsou čiré podvody na občanech, to samozřejmě je pravda, ale něco se s tím bohužel udělat musí, s tou daňovou reformou. To, že stát je zadlužený a začíná být předlužený, to je taky pravda. Jak to chceš udělat? Musíš snížit výdaje a zvýšit příjmy, to jsou daně. Samozřejmě, že to všechno můžeš vykompenzovat faktorem, který se nikdy nebere v úvahu, a to je růst produktivity práce. Jenže v tom evropském prostoru žádný dramatický růst produktivity práce očekávat nelze. To znamená, ty nepříjemné reformy někdo bude muset udělat, anebo to půjde přes hlubokou krizi samo. Tahle vláda má k těm reformám nakročeno, protože je cynická. A jsou tam, je tam strašně moc neznalců, jo, což je obrovská výhoda pro politice, protože nemají zábrany. Proto taky říkám, že prezident by byl naivní, kdyby se s touhle vládou spojoval. Tam je problém v tom, že když tohle chceš dotáhnout do volební prognózy, tak ti tu chybí ta opozice, jo, která by na tom mohla těžit, na těchto těch
nezáživných reformách, jako jsou ve Francii. Že? Ale tady ta opozice chybí, organizovaná opozice, je tu jenom prostě nazlobená veřejnost. No, uvidíme, jak to bude vypadat za rok. Ivanovičová, já bych se vrátila k té první otázce. Hovořil jste o mladých lidech. A teď všichni jsme tu víceméně lidé, kteří už něco pamatují. Z vašeho úvodu mi došlo, že jsme nastupovali na vysokou školu ve... Že jsme nastupovali na vysokou školu ve stejném roce, to znamená po okupaci, a víme, že ještě tehdy na vysokých školách byla relativní svoboda několik let. Potom, i když tady byl socialistický tisk a já jsem pracovala ve vládním médiu, tak si to dobře pamatuji, tak vím, že i když jsme pracovali, tak málo kdo věřil úplně všemu o tom, o čem jsme psali. A teď tady existuje mainstream a já mám pocit, že ti mladí lidé tomu věří. A tehdy v našich časech, těch nepěkných, tak jestliže se emigrovalo, emigrovalo se na západ. Byla tady svobodná Evropa. Ale mají tady teď mladí lidé možnost seznámit se s jinými názory? Jak tohle vidíte? Jak by se mladí lidé mohli stát nějakým tím hybatelem změn k té opravdické demokracii? Děkuji. Tak základ je to, co jsme si říkávali od prvních dnů po listopadu. Důležitá je nová sociální zkušenost. Tohle se nedá s prominutím ukecat. Média mainstreamová se nedají překřičet. To nejde prostě. My když máme, já nevím, 10 000 čtenářů na těch našich webových stránkách, tak jsme za frajery. Ale Česká televize má téměř 1 000 000 diváků na své hlavní zpravodajské pořady. Takže to se ukecat nedá. Tam jde o to, že musí vzniknout u mladých lidí hlad po alternativních informacích. To znamená, musí to být sociální zkušenost, která jim řekne, tohle to, co my tady nakecávávali, tak to přece není pravda. Je spousta lidí, to samozřejmě vidí, protože prožívají něco jiného, než jim dává Hollywood, a kromě toho mají empatii, to znamená, vidí, jak žije třeba soused. Téhle zemi je 300 000 nezaměstnaných, máš tu 4 miliony exekucí, 62 až 100 000 bezdomovců, kolik? 1200 sebevražd za rok. No, to znamená, je tu pár lidí, kteří asi nežijou v tom nejlepším možném světě. A samozřejmě záleží na tom, kolik empatie má ten který politik. Tyhle ty státníci, co nám dneska tvoří vládu, tak ty samozřejmě mají nulovou empatii. Ty končí přemýšlením akorát o své vlastní kariéře. Ale ta sociální zkušenost musí prorazit a prorazí. Ta bariéra toho orwellovského mediálního tlaku, ta je probitelná, tu můžete prorazit, ale ne tím, že budeme povídat. My to povídání musíme představovat, ale základ je, musí tu vzniknout hlad po nových informacích. Ten tu není. Ty děti jsou spokojeny s tou informací, kterou jim dává Česká televize, a to degenerující školství. Ono to zase není tak moc vidět, degenerace, ale ona probíhá hlavně v oblasti společenských věd. Ty technické a přírodní vědy, ta výuka pokračuje po staru, ale ve společenských vědách, když se ztratí disciplína, když se učitelé bojí říkat alternativní věci, a když tady vlastně máš akorát to komiksový dějepisectví, tomu říkám, to znamená převyprávění dějepisu do obrázku, tak proti tomu se dá těžko bojovat. To musíš počkat, až ta sociální zkušenost vytvoří tu alternativu a dávat tu alternativu, to znamená, musí být nová republika, musí být argument, a přát si, aby ty lidi uměli, když už umějí anglicky, se podívat se zájmem
přímo na CNN, na BBC a na Čínu, protože čínská televize je u nás dosahu v angličtině, že? Podívat se na ruskou televizi, aby viděli, že ten svět je mnohem pestřejší. Promiň, to už chceš něco říct, ale minulý týden kouknu na českou tiskovou kancelář, to byl vždycky vzor přesnosti, titulek. Putin prohlásil, že sovětská protiraketová obrana je nejlepší na světě. Já jsem ten Putinův projev shodou okolností slyšel, tak jsem říkám, to přece neřekl. Čtu si ten článek Četky a tam je napsáno přesně tak, jak to Putin řekl. Je jedna z nejlepších na světě. Ale do titulku dají tohle. V zápětí tentýž večer koukám na zprávy televizních novin a tam nám vysvětlují, jak je ten Putin a kazašský prezident špatný, protože hlavně ten kazašský, že se kamarádi s tím ošklivým Putinem. Koukám na tu obrazovku a tam je Nazarbajev. Ten už 3 roky není prezident. A nemáš komu to říct. Jo? To prostě, tak tohle je svět a chvilku musíme počkat, až ty mladí lidi začnou mít zájem o alternativní informace. Já bych to ještě doplnila, když dovolíš. Paní, jak mluvila o těch mladých lidech, když my jsme byli mladí, tak to bylo tak, že jsme uměli číst mezi řádky, protože ty rodiče taky měli na nás vliv. A říkali nám, je to tak, táta mě to vždycky vysvětloval, že jo. A on mi nemusel říkat, ve škole to neříkej. Ale v té době to ještě bylo možné říct i ve škole, kolem toho 68. 9. a tak. Ale dnešní rodiče těm dětem neříkají, ve škole to neříkej, protože oni doma mluví tak, aby se to ve škole dalo říkat. Protože oni si to i myslejí mnozí. Já vám řeknu zážitek jedné dívky, 14-leté, volební zážitek, 8A, pražská škola, v občanské výchově dělali volbu prezidenta. Učitelka pověřila nějakého premianta, aby to režíroval, takže on napsal na tabuli 3 jména, že jo, ta první trojice, pak tam připsal ještě teda Fischera na žádost. A řekl, ty ostatní nejsou důležitý, budeme volit tady mezi těma 4. A teď měl dlouhou pochvalnou řeč o generálu Pavlovi a skončil a říkal, tak kdo by volil generála Pavla, ať si stoupne tady k oknu. Tak 20 dětí si tam stouplo, pak jeden chtěl volit toho Fischera, jeden Babiše a asi 3 holky tu Nerudovou a pak zbyly 3 dívky, které byly teda... Zatím se nevyjádřili a 2 byly Ukrajinky a ty řekly, že tomu nerozumí a že se neúčastní voleb. No a ta 3. dívka řekla, že ona by volila Jaroslava Baštu. A teď všichni se na ní podívali a ten kluk řekl, tak ty si jdi stoupnout tamhle do kouta. Takže ona si šla stoupnout do kouta, já jsem se jí pak ptala, když mi to vyprávila, jak se cítila, ona říkala, no blbě, tak jsem si aspoň dala ruce do kapes. A pak teda chtěli po ní, aby vysvětlila tuto volbu. A ona říkala, že si myslí, že je to moudrý, zkušený člověk, který už je v politice dlouho a že ho několikrát viděla na nějakých přednáškách a že většina dospělých v jejím okolí ho budou volit, takže ona by ho taky volila. A od té doby ona je černá ovce. Takže to začíná už v 8. třídě. Takže já, mě jich líto, těch mladých lidí, i když oni neví, že jsou k politování, protože oni se pohybují v nějaké řece nebo v rybníku, který jim někdo napustil a oni neví, že by měli odejít jinam. Šo? Takže to budou mít daleko těžší s tím získáváním své důvěry a vlastně zařazením někam, než jsme to měli my. A měli bychom je podpořit. Teda. Když šli Švédové během 30. války do Čech, tak taky si mysleli, že tady najdou prostředí protestantský. Že? Pamatovali, slyšeli o Bílé hoře. Že? Houby tady našli. Proběhla generace rekatolizace. Že?
Když Rusové šli na Ukrajinu, tak si taky mysleli, že tam najdou zpřátelený bratrský národ. A houby, proběhla takzvaná liberalizace. No, ve skutečnosti otevřel se prostor pro fašizaci a potlačování jiných názorů. A to samozřejmě tu mladinu poznamená. Jinak řečeno s národem je to jako s polem. Já jsem Zdenková, no, co zaseješ, to sklidíš. No, chce to čas. No. No. Jestli můžu, dobrý večer, své kosti. Já jenom jsem si musel vymyslet pro některý lidi a pro moje vnoučata, mám jich 6, takový příběh. Přijde za americkým prezidentem Trumpem, jeho poradce, a říká, hele, prezidente, přijede za tobou kluk ze Slovenska, teda on je v Česku, je bohatší než ty. Teda mi říkal, ty vole, já tě snad vyhodím, jak mě můžeš dělat poradce. No, říkal, to je, a jak by mohl být bohatší? No, to je jednoduchý. Evropská unie řekla, kdo zase je řepku, bude bohatší jak ty na bionaftu. Nekecej. A kdo je teda v Rakousku? No, v Rakousku si hned udělají zákon, že na 100 hektarů půdy bude jenom hektar řepky. Ty jsou chytrý. A kdo teda v Německu bohatší než teda já? Taky nikdo, pane prezidente. Tam to zakázali kvůli včera. Ježiš, ty jsou chytrý. Oni tadyhle s tím to dají na bionaftu a všechno i ten Lidl a Conflans přivezou. Víte, takže ono je to takový, nechá se to povídat různýma příhodama a mně tadyhle s tím připadal takový, že a oni to pochopili, že jo, ty děti. Ale já jsem říkal, kdyby pan minister zemědělství nebo ekonomiky byl chytrý, tak dá na vysokou školu ekonomickou nebo zemědělskou takový požadavek. Kluci, spočtěte mi na hektar půdy, když to chci zvorat, zasejt, sklidit a podobně, kolik jsem projel nafty. A teď mi řekněte, kolik vzniklo té bionafty. A je vůbec zapotřebí. Víte, to jsou takové věci, které nikdo nedomýšlí. Nikdo neumí s tím pracovat. A pak se divíme, jak dopadáme. Promiňte mi, že... Děkujeme. Vy mi připomínáte Sokrata. Ten chodil po tržišti a dával logické otázky a pak... Víte, jak dopad, já vám můžu připomenout, že kazil mládež, tak pozor. Já vám můžu připomenout to, že jsem kamarádil s panem Walterem Komárkem, který ho asi jste určitě znal, protože já mám za sebou Pragovku, já mám za sebou Výzkumný ústav studijní technologie, já mám za sebou státní zkušebnu a všechny tyhle ty průsery, které jsou, by se nechali řešit. Jako ve fabrice, když ta vláda něco chce, nebo ta fabrika něco chce, tak se musí kouknout, co lidi... Dotaz, tohle byl vsuvka, děkujeme. Počkej, jednu drobnou poznámku. Nepřeceňujte racionalitu v politice. Ti chlapi, kteří prosazují bionaftu, velmi dobře to mají spočítané. No, ne, že nemají, mají. To je lobistický tlak zájmový. Záleží na penězích státu. Dobře. Já se jmenuji Suza, jsem celkem spokojený cikán, prekariární rentiér a ptám se, pane profesore, proč by lidé měli najednou začít myslet? No, myšlení přece bolí, to je takový citát. No. Já neříkám, že... Proč by měli myslet? No, protože, máme protože názory a metodologický pluralismus. Na co myslet? Ne, já neříkám, že by měli myslet a chovat se úplně racionálně ve smyslu hlubokého pochopení dějinných zákonitostí. To, co potřebujeme, je, aby si lidé uvědomovali svoje vlastní potřeby. Aby si nenechali namluvit, že jejich potřebou je, já nevím, bojovat na Ukrajině. Aby si uvědomovali, že jejich potřebou je mír. A to o nic víc nejde. Nepotřebujeme, aby z každého se stal filozof. Pro Boha, máme jich až moc. Politolog, už vůbec ne. Jo? Ne, jenom aby pochopili jenom realitu svých vlastních zájmů. A to pochopí podle mého názoru. Do téhle míry lidé racionální jsou. To, že jim někdo na čas namluvil, že jejich štěstí je v tom, že budou posílat své děti někam válčit, tomu rozumím, jo? Protože se měli dobře. Bylo to součást jejich pohodlí, ale ta doba končí. Dobrý večer, Pavel Matějka. Víte, pane profesore, jak říká Lenička, my jsme vyrůstali v úplně jiné době a vyrůstali jsme v době barevný. Jo, my jsme se od rána do večera, aspoň já ne, protože jsme měli hospodářství, nezastavili. Dneska se děti nuděj.
neumějí zvednout prdel a jít si popovídat. Ne, oni si budou psát, telefonovat si. My jsme byli zvyklí chodit po schodech. Dneska oni jezdí výtahem. A já si myslím, že tady to je ta demoralizace té mládeže a té nové generace. Oni nemají zájem se o něco zajímat mimo těch svých počítačů a bohužel je to na úkor jejich vědomí a jejich zájmu o něco se dál zajímat. Oni žijou v těch svých bublinách a ztrácejí úplně nějaké sociální cítění s těma druhýma. My ne, my jsme chodili na kroužky, sbírali jsme sběr, sbírali jsme já nevím co všechno možný do té školy, i papír a já nevím co všechno. Ale bylo to skupinový. Dneska jsou se, to jsou soliezy všechno. Bohužel, díky moc. Ale to se... Že to se týká i dospělých. Že ale to se říkáme, to říkáme od začátku všichni. Jo? To je přirozený, protože jim je v téhleté bublině dobře. A já říkám, že to přestane. A dokud to nepřestane, dokud se nebudou, tak a dokud se budou cítit dobře, tak změna není možná. Tak buď rezignujeme na změnu a proč bychom jim neměli přát, ať si žijou dobře, anebo prostě oni budou se muset změnit. A já se obávám, že chce, nechce, se budou muset změnit oni. Že ta doba je zmáčkne a tu bublinu jim praskne, ta bublina jim praskne. Takhle. Stačí vypnout ten internet. Je otázka, co bude za tlak, který tu bublinu rozbije. Že? Tak ještě? No, i to se může stát. Tam se někdo hlásil. Já asi navážu na tuhletu myšlenku. Já jsem byla zhruba před 14 dny, možná jsou lidi, kteří byli taky na semináři ve sněmovně. Bylo to o vlastenectví, o národovectví a jeden z panelistů tam citoval Platóna. A bylo to naprosto... Musel pořád připomínat, že to je Platón, protože to byly tak strašně skuteční, racionální myšlenky, naprosto současný. O tom, přesně o tom, o čem tady Pavel mluvil, děti přestávají poslouchat, rodiče začínají křičet, rozvrat společnosti začíná tím, když děti začínají křičet na své učitele, začínají ovládat své učitele. A to už je sakra jako dlouhá záležitost, ten Platón tuhletu myšlenku formuloval naprosto obecně, která ale platí ne v tomto, ale jako v dalších věcech. Tak jak vy se na to díváte, vy říkáte ano, dojde času, nastane ta doba, jak se to tak stalo, že za tu strašně dlouhou dobu od toho Platóna, což je já nevím, 2000 let, tak, že se to ještě nestalo, že ještě nikdo neprocitnul. Já jsem bytostný optimista, jo, já jsem strašný optimista, ale snažím se ještě ten optimismus nějak trošku jako víc dostat do lidí, nebo chci mít nějaký náboj. Máte vy nějaký náboj, který můžete tady předat, neklesejte na mysli? Platón vám to vyčíslí. Děkujem. Já myslím, že to probíhá v cyklech vždycky, že ta společnost dojde k nějakému vrcholu, pak stagnuje a pak jde dolů. A to s tím souvisí, ty mravy a výchova, a že teď to jde dolů. No, když ale... počkáte 2 roky, tak o tom teď chci psát knížku právě. Ale ne, to je totiž... já ještě nevím. ten základní problém je filozofický. Skutečně od Konfucia, Platona, jak chcete. Jestli se člověk může změnit, anebo nemůže změnit. To znamená, co je dědičné a co je výsledkem výchovy, vzdělávání a sociálních podmínek. Tenhle ten poměr není jasný. Je člověk dobrý nebo zlý? Prachobyčejná otázka. A o tom je vlastně podstata politiky. Když se podíváte na ten přehršel literatury, tak zjistíte, že existují jenom 2 proudy. Ten hobbesovský, člověk je zlý, potřebuje Leviatana, který ho srovná. A nebo je Russo, a ten říká, člověk je dobrý, a když přijde ten Leviatan stát, tak to všechno pokazí.
když jsem četl tu knížku, co jsem před chvilkou doporučil, toho Bregmana, Lidstvo, tak on dospěl k názoru, že člověk je dobrý. Podle mého názoru to není pravda. Podle mého názoru je většina lidí dobrých, menšina není dobrá, ale ta menšina, která je schopná použít násilí, tím pádem má převahu. To je to, jo? To znamená, ten sobec nad tím altruistou vyhrává. Já jsem se vždycky divil, jak je možné, že po morové ráně ve 14. století, v tom 15. století Evropa vyrazí do světa a obsadí ho. A četl jsem krásnou teorii o tom, že během té morové rány ti altruisti se snažili pomáhat, onemocněli a umřeli. To znamená, vám přirozeně přibylo v populaci těch agresivních sobců. A ty potom byli schopni vyrazit na moře a vymydlet někde Indiány, někde Polynézany. To znamená, pravda je, že většina lidí je dobrá, ale převahu v politice získává ten, kdo má schopnost použít násilí. Jo? To psal už profesor Koukolík. Ještě, jestli můžu, já jsem nedávno na té své demonstraci nebo na tom Malostranském náměstí říkal takový krásný jedno pořekadlo. Když ten inženýr se tak zastaví, zamyslí se a říká, nedej bože, aby mě jednou operoval takový doktor, jako já jsem inženýr. A bojím se toho, že tam směřujeme po paní Buzkové roku 2003, co tady provedla s naším školstvím. Děkuju vám moc. Tohle mě také děsí, protože já jsem velmi pracovitý politolog a houby toho vím. Teď si představím tyhle lékaři, kteří toho ví mým ve svým oboru než já v politologii, kteří mě mají léčit, taky v něm raz běhá po zádech. Paulíny, pane profesore, stručná otázka. Vyšegradská čtyřka, no. Brusel a úloha dotací. Konec otázky. Takhle, pamatuju si, kdy vznikala Vyšegrádská čtyřka. Ta vznikala tehdy, když bylo zapotřebí sjednotit se ve střední Evropě proto, aby to sjednocení mohlo být zrušeno. Ano, byla to regata pro vstup do Evropské unie. Ano. Smyslem bylo vymazat specifiku střední Evropy. A to, že dneska ještě existuje Vyšegrádská čtyřka, tak to je účelové uskupení, které nemá geopolitický význam. Je to taková, řekněme, lobbystická parta v konkrétních situacích. Nedohodnou se nikdy o zahraniční politice, ale když jde o nějaký prachy v Evropské unii, tak to je spojovací článek. Ale to takhle se můžete spojit s Lucemburkem nebo se Španělskem a je to prašťakou hoď. Nemá to geopolitickou charakteristiku, i když se to tak tvářilo, jo, ze začátku. Lukáš Slavík, podniková architektura informačních systémů. Pane profesore, já jako mladší generace bych na vás mám jakoby dva dotazy, spíš na zodpověď. Ta první se týká vašeho subjektivního Slyšte, jo, je to všechno dobře. Je moje subjektivní. No? Všechno je subjektivní. Vaše subjektivní vnímání úrovně vyspělosti suverenního či suzerenního státu, protože vy máte zkušenost, je ta dělící linie, ta generální linie roku 89. Jak vy to cítíte, jestli Československo bylo od těch 80. jakoby suverenní stát vůči, ať to byl Sovětský svaz, ať to byly Spojené státy, versus současný svět? A zdali před rokem 89, a teď mluvím o supervelmocích, protože supervelmoc je pro mě stát, který má černýho Petra. A to je jaderná taktická zbraň. Bez tohohle můžeme tady filozofovat, můžeme být humánní jakoliv, ale prostě geopolitika, a sám víte, že je vychází ze sociálního darwinismu, a tak to prostě je. Jestli jste na nejvyšší úrovni prostě uvažovali a popřípadně dali příkaz VTRC, vojensko-technologický rozvědce, že by rozpracovali nějaký návrh a případně realizovali taktický jaderný zbraně, který by byl jak proti Sovětskému svazu, tak proti současným spojencům. Děkuji vám za odpověď. Tak, pokud jde o suverenitu. Když dáte suverenitu lidem, jako je naše ministryně obrany nebo náš premiér,
tak já bych se bál. Jo? My jsme se stali členy mezinárodních organizací, jako je Evropská unie a NATO, a v každé takovéto organizaci se části své suverenity musíte nutně vzdát. Ano? Protože je tam kolektivní rozhodování, ve skutečnosti ve vojenských aliancích vždycky existuje velitel. Jo? To znamená, buď se přizpůsobíte vojensky za to Sovětskému svazu nebo Spojeným státům. Dneska teda my v NATO Spojeným státům. Takže mluvit o nějaké suverenitě v téhle oblasti je naivní. Pokud jde o obecně pojatou suverenitu, když nemáte ekonomickou suverenitu, nemůžete mít politickou suverenitu. A tu ekonomickou suverenitu jsme privatizací zahodili. Takže mluvit o tom, že Česká republika je suverénní stát, no, máme tu ministry, máme tu prezidenta, který mají vlastní servis, k dispozici letadla, auta, pobíhá kolem nich ochranná služba, ale tohle není suverenita národa či státu. Ano? To je jenom privilegium určité malé skupiny. Pokud jde o to vytvořit si ještě abych dodal, malý stát našeho typu nebo slovenského typu nemůže být v prvém slova smyslu suverénní. Ano? Protože marná sláva, ten svět je dneska rozdělený a ty musíš někam patřit. A když chceš hrát pořádnou hru, tak i když ji hraješ jako Rakušani nebo Švýcaři, tak buď se do velké politiky nepleteš, anebo tě ta velká politika válcuje. Ale ta velká politická, tam se ta suverenita testuje. Tím, že budeš mít taktické zbraně, jaderné zbraně si nic nezískal. Protože supervelmocí není stát, který vlastní jaderné zbraně. Supervelmocí je stát, který je schopný druhého úderu. To znamená, když jeden nadále napaden, zůstane mu tolik jaderných náloží, že útočníka zdevastuje stejným způsobem, jako zdevastoval útočník jeho. Tohle je ten jaderný pad. To je schopnost druhého úderu. Schopnost druhého úderu má v současné době jenom Rusko, který má necelých 6 tisíc, a Spojené státy, které mají 5,5 tisíc jaderných náloží, ty jsou schopný druhého úderu. A pravděpodobně už dneska Čína, která má jako třetí v řadě 350 jaderných náloží. 350 versus 5,5 tisíc versus 6 tisíc. Ano? Znamená, Česko s nějakýma taktickýma jadernýma zbraněma, jako třeba Izrael, může být maximálně lokální mocnost. No a to chcete válčit proti Rakousku nebo Slovensku. No, kdyby do nás šli Němci, tak to stejně vyklidíme. Protože na to ten stát nemá. Ten potenciál. Naším cílem musí být umná diplomacie všech horizontů. A když chcete budovat ozbrojené síly, tak vaším úkolem je budovat integrovaný záchranný systém. Integrovaný záchranný systém. Protože já to říkám velice nerad, jako člověk, který je žit s touto zemí. O nás v podstatě nikdo nemá zájem. Ta představa, že kozáci stojí za branama a chystají se nás obsadit, je prostě naivní. Pro Boha, proč by to dělali? Proč by to dělali? Tudy nevede žádná důležitá geopolitická trasa. Kromě jedné germánské, to znamená spojnice mezi Berlínem a Vídní. Ale pro Rusy, kteří chodili jejich jízdní jednotky nebo tankové jednotky po linii Moskva, Bělorusko, Varšava, Berlín, případně Paříž, když už se rozdělit za Alexandra, že, tak Praha je vedlejší linie. Vedlejší linie. Mě to mrzí, jo, že nejsme důležitý, ale to je naše charakteristika. Já bych to trochu změkčila. No, pozbuď mě. Ne, já bych jenom chtěla říct, že i malá země může být veliká svou kulturou a vzdělaností, a to jsme byli. Nejen to jsme byli. A máme to i v genech pořád. Ano, to je, ale zase, drazí moji, kdyby Čapek, kdyby Nezval psali anglicky,
tak mají Nobelovy ceny. Jenže oni psali tak krásně, že to nikdo neumí ani přeložit pořádně. Prostě, to je ten problém. Seifert moje knižky Ingelsta. Taky nikdo neumí přeložit. Ano, moje taky. Seifert, ne, teď překládají Beránka do ruštiny. No, tak, vidíš, no. Doufám, že to vyjde teda ještě. Ale nejen že to. Že to nebude zakázaný. Já tady smeknu. Ta Zemanová vláda, jak asi víte, Ivan nehlasoval pro, ale téměř jednomyslně schválila tři byly proti bombardování Jugoslávie. Ano. A pak se ministr zahraničí zmužil a to, co připravil Honza Kavan s tím svým řeckým protějškem jako návrh řešení, to se stalo později základem rezoluce Organizace spojených národů. Smekám. Jo? Ten svoji vinu odčinil. Na rozdíl od Miloše. Dobrý večer. Tomáš Sigmund. Já bych měl dva větší dotazy. Napřed řeknu ten složitější, aby teda se mohl Oskar Krejčík trošku připravit, protože ten složitější je víceméně ve vztahu k tomu, prostě teda jak vidí vztah SPD, rozšiřování NATO, Finsko, Švédsko a to podivné hlasování, které teda SPD provedlo v našem parlamentu. Pro mě teda podivné. No. Za druhé, s tím teda souvisí víceméně ten problém, který je navázán střed Ruská federace, státy BRICSu a monetární síla dolaru. No, protože to je, si myslím, prostě teda natolik závažná problematika, že pokud prostě teda ji tady neodventulujeme, tak ji asi pravděpodobně teda velmi málo někdo pochopí, co se vlastně teda vůbec vlastně teda v té oblasti suverenity a dalších prostě teda věcí může odehrát. A pak je podstatně jednodušší otázka, která je s poděkováním, protože jste velmi pěkně probrali teda tu problematiku omezování svobody slova, cenzura a tak dále a zesměšňování teda celého toho tažení. A tam bych se chtěl zeptat, to je trošku osobní, protože vaše knihy jsou vydávány a dostávají se i do velkých knihkupectví. Řada autorů, vy třeba Jaroslav Bašta a Stát a my, se do velkých knihkupectví v Praze vůbec nedostala. Několikrát jsem si to ověřoval. A to též se týká celé řady dalších kostí osobností, obzvláště z levice. A tam mě trošičku zaráží jedna věc. Jak to, že vaše knihy mohou se prodávat a přitom teda do centrálních médií se v podstatě nedostanete. Tak teď nevím, kde za... Když dovolíš, já bych to, co vím, tak bych začala od konce. Ta kniha Jaroslava Bašty, kterou jsem s ním připravila pro vydání, vyšla jenom pro účely volební kampaně. Vyšla na poslední chvíli, protože ten nápad nás napadl pozdě, a bylo nutné ji dotiskovat, ale byla určena k zadarmo rozdávání na těch jeho přednáškách a mítincích a část pak prodával Petr Hampl přes internet. Takže ona se ani nedostala do těch knihkupectví záměrně, nebo respektive nebylo jí dost. Tak to je můj příspěvek. Já taky začnu ty ješitné otázky. Ne, nejsem ve všech knihkupectvích. Existují knihkupectví, já je nechci jmenovat, protože akademie by se urazila, že? A, kde to přímo zatrhli. Ale ty knížky jsou dělané tak, že povětšině ty knihkupectví, která jsou orientována na kšef, tak pro mě je to nezajímavá literatura. To jsou okraje finančních příjmů.
Takže marná sláva, když chcete sehnat nějakou knížku našeho oboru, lepší je přes internet. Nejde jenom o Krejčího, ale prostě o politologii obecně. Je pár velkých knihkupectví, které berou literaturu toho našeho typu, s tím se musíte smířit. To není komerce. Dneska ve vědě se říká, že knížka je jako vědecký počin přijímána tehdy, když má náklad 150 kusů. 150 kusů. Já mám protekci, že mě berou i na Slovensko, ale jestli si někdo myslí, že třeba tímhle způsobem by se mohl uživit, ani omylem, jo? Ani omylem. Je to ztrátová záležitost, ne z hlediska času, ale moje vklady do nákupu knih převýší moje honoráře. Jo? Takže zapomeňte. Teď nevím, jestli vám mám za ten podpis poděkovat. Já mám uražen odejít. Takže tady vás zklamu. Pokud jde o ty monetární věci, no, to se samozřejmě shodujeme. Já si taky myslím, že v tom je schovaný klíč. Já jsem to nedocenil, když se podíváte na to, čemu se říká americká hegemonie, tak do značné části je to panství dolaru. To je fantastická hra. Když si uvědomíte, že oni vyváží dolar, za to nakupují práci a suroviny. To je neuvěřitelné. A ten dolar vyrábí způsobem, který záleží jenom na nich. Kdybyste ten dolar ze zahraničí stáli a dali ho na americký trh, tak se vám okamžitě sesype. Ten dolar i ten trh. Jo. To je neuvěřitelná hra. To je neuvěřitelná hra. A ona má dvě zvláštní podoby. Tuhle hru, když hrajete v Americe, můžete ji hrát do nekonečna. Jo? Dokud můžete ten dolar vyvážet. Dokud můžete ten dolar vyvážet. Oni teď třeba se zasekli v parlamentu, v kongresu americkém, že ty jejich náklady převyšují ten dluh, jo? Ale to je dáno tím, že tomu nerozumějí. Ve skutečnosti na tom vůbec nezáleží. To vůbec nezáleží na tom, jak je velký dluh. Vůbec nezáleží. Evropská banka už to pochopila a taky seká dluhy. A Češi to ještě nepochopili, ať sekají dluhy, i když to nechápou. Ale vtip je v tom, že vaším problémem není dluh. Vaším problémem je schopnost ten dluh splácet. A dokud můžete si půjčit na to splácení, tak si můžete žít. Jak to je ve Švejkovi? No? A takhle ty státy dneska žijí. Samozřejmě, že to má někde nějakou koncovku. Já to taky si říkám, proboha musí být někde nějaká. Ta koncovka přichází v okamžiku, kdy se sejde Argentina a Brazílie a řeknou si, budeme obchodovat a tak dále. Teď se vytvořila, dneska byl pakistánský ministr zahraničí v Moskvě, protahují linii výměny na základě národních měn, totež platí Indie, Čína, Rusko a tak dále. A když takhle budete odstavovat dolar, tak on ztrácí schopnost být tou měnou, kterou můžete volně tisknout. No? Že má pořád tu hodnotu, kterou, ale zatím platí, že největší měnou pro státní rezervy je pořád dolar. No? Dokud tohle nestratí, tak to je. A je to zajímavá, neuvěřitelná hra, kterou ekonomé nepopisují. Nebo pořád říkají, že nesmíte mít velký dluh. No proč? Dokud nám lidi půjčujou, tak žijem, že? A že nějaká příští generace nemusí si vymyslet vlastní fíkl. A když si nahrabu, tak ta moje rodina je vystaráno. Viděli jste někdy ty sklady zlata ve Švýcarsku? Ty soukromí, myslím, ty doly, ty šachty v kamenu, kde mají schovaný ty miliardáři zlato. Prosím. A zlato zůstane vždycky, že? Tak se zhroutí dolar, tak my máme zlato, že? Prosím, no. Dluhy potom taky maže válka. A válka maže dluhy. Ne, maže dluhy, ona maže věřitele, že? Věřitele. Ale musí se umět na válka prohrát. Jakou měli Němci prohrát? No. Pokud jde o tu první otázku, tam si netroufám vůbec odpovědět. No, prosím. Já vím, že v té sněmovně SPD se ve většině zdrželi a jediný, kdo byl pro
byl bohužel Jaroslav Bašta, který to pak opakovaně vysvětloval tím, že byl u toho, když nás přijímali do NATO, a on byl vyděšen arogancí Němců, kteří to blokovali, a tak teď on chtěl být ten, který dává možnost Švédsku, Finsku, aby vlezli tam, kam chtějí. Takhle to vysvětloval. A jinak všichni se zdrželi, což v české sněmovně se nepočítá pro, ale je to proti de facto. Jo, takže v tom... No, žádný hrdinství od SPD neočekávejte. Ne, já jenom jsem to chtěla uvést no, na pravou míru. Takhle, podle mého názoru s tímhle Rusové počítali, když šli do války. Dokonce byli podle všeho přesvědčeni, aspoň já se dneska domnívám, že by k tomu vstupu Švédska a Finska došlo, i kdyby k válce na Ukrajině došlo. Proto do toho s takovým klidem na Ukrajinu šli. No, tam už byly nácviky. To byly, když se podíváte na ta nejrůznější hlasování o tom, jestli Finsko má vstoupit do NATO nebo ne, tak to se všechno pohybovalo směrem k tomu ano. A to jsme nemohli zastavit, když vidíte ten uzavřený informační prostor. No, nastupovala znova generace, která vůbec neví o tom, co je to ta finlandizace a proč se Sovětský svaz a Finsko kamarádili. Já bych měl doplňující dotaz ve vztahu teda k té problematice toho problému monetárního, protože si myslím teda, že ten problém oslabování dolarů bude velmi zásadní ve vztahu teda k dalšímu vývoji ve světě. A teď by mě zajímalo, zda vy jako velmi kvalitní politolog a geopolitik odhadujete, že to bude trvat dlouhá desetiletí, anebo že dojde k nějakém horizontu 20letí k prudkému přelomu. Takhle, v politice je velice snadné hádat, protože vždycky se stane to, co nečekáte. Jo? Takže když víte, co nečekáte, tak to se stane. Jo? Když ještě z tomu jste schopni vymyslet tu nejhorší variantu, tak to taky platí. Jo? Takže, takhle se neumím říct. Pravda je, že si to nabíhá na průšvih, ta situace s dolarem. Ale jestli to bude zítra nebo pozítří, nebo za 20 let, to neumí říct nikdo. Je to klidně možné, že to bude zítra. A je také pravděpodobné, že je to za 10 let. Tam to jsou vedlejší impulzy, které vám uvádějí potom do pohybu ty problémy kolem monetární situace. A ty vedlejší impulzy nevíme, jak přímo zasáhnout. Když dojde k americké občanské válce, tak je konec s dolarem. Že? To. Ale já si teda myslím, že nedojde, ale prostě to jsou ty faktory, které musíte započítávat do těch alternativ. Tak pokud už nejsou žádné otázky, tak já bych srdečně poděkovala našemu dnešnímu hostovi Oskarovi Krejčímu nejenom za to, že si na nás udělal čas a že se s námi podělil o své moudrosti, ale i za to, že jeho řeč nevyzněla negativně a že mnozí z těch, co nás sledují, možná se trošku probrali z těch pocitů beznaděje. Několikrát jsme se tady i zasmáli, takže si myslím, že to byl vydařený večer. Jsem moc ráda, že jsme se sešli. Děkuji a chtěla bych ještě připomenout, že příští týden v pondělí tady bude debata, které se zúčastní advokátka Klára Samková a politolog pan Doležal. Takže děkuji.